Takže právě je 9:30 a možná už po 9:30, možná už bude 3/4. To je jedno. Každopádně já mám v 10:30 vyzvednout Toma a jedeme společně natáčet nějaká videa do obchodáku. A ještě než to video začne, tak jsem vám chtěla jenom říct, že hello, jsem tady a beru se dneska svoji Elza Mikinu, kterou jsem ještě neměla nikdy na sobě. Taky jsem vám chtěla říct, že budeme mít dneska trošičku problém, protože my budeme natáčet videa, která se natáčí jako v obchodáku. A kdo dobře občas čtete dveře obchodáku, tak se si mohli někdy všimnout, že se tam nesmí natáčet. A je to z toho důvodu, kdyby náhodou konkurence chtěla v nějakém obchodě obšlehnout ceny, nebo já nevím, prostě, jo, tak se to nesmí. No, takže my budeme dneska tak trošičku inkognito, ale natočíme vám 2 videa přímo v obchodě, takže doufám, že se na ně budete těšit a že se vám budou líbit. Hello, už tu mám Toma. Hello. Tedy vlastně ne hello, ale co? Čau všichni u mega super chuper videa. Já se jdu podívat na vánoční svetr. No, jdeme se podívat na vánoční svetr. Hele, Vánoce jsou ale za 3 měsíce nebo za 2? A co? Ještě nenakupujeme Vánoce. Hele, ale všimla jsi, že v obchodech mají teďka jako vánoční věci. Elko. Moc je tam ještě nemají. Ale jako nevypadá špatně, kolik stojí? 199. To je nádhera, to berem. On je totiž asi loňský, víš, to my máme rádi výprodej. Máš dobrou čapku, ukáž ze zadu. Mega dobrý, takzvaně Star Warsový. Můžete mě vidět tamhle v odraze. Čau. To je úplně divný, jak jako my mluvíme a vy na nás jako koukáte a jste jako zvyklí, jak jako gestikulujeme jako a tak prostě. Jo, a já tady dělám nějaký a že prostě ani teďka vidíte jenom naše oči. My musíme se učit tomu dělat mimiku jako očima, víš. No nic, jdeme hledat pyžamo a kšiltovku, jdem. Jsou hezký. Lea ve svém přirozeném prostředí. Opět a znovu. No, ale co to je, ty lepky? To je na Halloween, ne? Jak oni dostávají do toho ty bonbóny, že jo? Tohle, ano. No. Co je tohle? Co je to, nějaký triko nebo mikča? Počkej, musím kouknout. Wow. To je docela pěkná. A vzadu nic není, to je škoda. Kolik stojí? 900, jo. To jste se zbláznili, ne? Furt jenom nakupuje. To je strašný. Takže ten vlog jsme pojali tak jakoby nakupovací. Jo, hele, Tome, počkej. Lea mi už tady láduje věci do batohu. Můj batoh bude za chvilku, ježišmarja, můj batoh za chvilku, ježiš, já se bojím. Dobře, vypadáme jak sněhulák teďka. Hele, klídeček jo, klídeček jako. Spadla mi čepice. Co děláš teďka? A abyste viděli, jsme uprostřed nákupáku a Lea tady tvoří něco. Před chvilkou Mila hlavně říkala, že je totální vedro. A jak můžete vidět, tak jsem na sebe vánoční svetr. Někdo si ho bude chtít určitě koupit taky, tak bude chtít vidět, jak vypadá. Já vypadám jak úplná troska, ale úplně. Mám takový bobočí černý. Tak ukaž. Lea si to ani neskoušela, ten svetr. Jak ti je? Dlouhej? Akorát? Vypadáš to jak? Jsem netopý. Jak v koberci. Okay. No prostě trubka. A jak můžete tam vzadu vidět, tancující nestvůru opět nakupuje. Opět, ona furt nakupuje. Dobře, koukáme. Já jsem naštěstí se zarazila na začátku 2. série, takže mě to nechytlo, ale mají tady 4 druhé Stranger Things merch. Nebych já byla fanoušek, tak si tohle fialový teďka. No to je docela pěkný, to se mi líbí. Já to sami taky. To je pěkný. Ale nepotřebuji. Ale tamhle ta kombinace s tou červenou je fakt pěkný. To je pěkný. Ale jako tričko na Mikině nevím, no, to jako úplně nenosí podle mě každý. Tome, bude rok 2020. A mají tady dobrou čepici s kačenama. Tahle ta čepice s kačenama je úplně top. Ale tahle ta hnědá čepice je taky pěkná. Jo, to si můžeš dávat vlastní nápisy, jo? Jo. To je docela dobrý. Wow. To je pěkný. To je asi, to je další kup asi podle mě tady. Hezký, já si to nekoupím. Ne? 229 to ani tak hrozný. Ty si to nekoupíš? Ne. Co se s tebou děje, Leo? Lea nenakupuje. Já šetřím na Vánoce. Tak to je divný. To, hele, podle mě jsi nemocná, počkej, ukáž, není ti něco? Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Jo. Je to dobrý. No, točím. Něco jsem ti našel. Počkej, mluví ke mně Venom bez hlavy. Kup si mě. Říkám, kup si mě. Ty jsi zkazil normálně našli srandu. Jsme tě. Ale ne, má pravdu. Co ty srando? Ují, podívej, hele. Chudák. Ty jsi mu urvala ruku. Já jsem hodil. Dělej, zadej to zpátky. Dělej, zadej tu ruku. Ježíš, zadej tu ruku zpátky. Ježišmarja. No má nás vyhodili. Normálně přišla paní a vyhodili nás. Vyhodila, halo. No prostě, co se týče té ruky, tak to nebudem komentovat, jo, to se prostě stalo. Ruku jsme vrátili, samozřejmě nebojte. A pak jsme šli koupit něco do hračkárny. A tam nás okamžitě vyhodili, že tam nesmíme točit toto. Což my chápeme, ale my chceme si natočit video, že jo? Jo. My takže prostě vám chceme pořídit nějaký dobrý content, ale nemůžeme. Takže jsme se rozhodli, že jedeme někam jinam, kde víme, že nám to dovolí točení. Zašli jsme si na obídek, jsme v Globusu. Dal jsem si tenhle ten guláček krásný, dal mi tam vajíčko, vůbec nechápu proč, to teda vůbec nevím, že se dává do guláše, jo. A Lea, podívejte se, dala si bramborovou kaši a k tomu pikantní směs, co bych nečekal, protože Lea moc jako tmavý, halo. Lea moc jako... Jak to? Pálivý jako nejde. Cože? To, jak... to si kde vzal? No to já vím, že to vlastně nemáš ráda pálivý. To si pamatuješ možná ale maximálně, když jsem byla dítě. Dali jsme si, co to bylo? Hruškový, ne. Hruškový džus s bezinkou. Tak prosím, hruškový džus, tu hrušku tam moc jako nevidím. A ona je to jenom voda, takže jako... Fakt? To nás jakoby takzvaně jako... Jsem říkal, že to bylo bezinkový, víš, protože bezinkový to, jakoby, to bylo bez vody. Jenom voda? Je to čistá voda. To si dělají srandu. To nás trošku jakoby tady jako pobelhali, ale... Koukněte, ale já si dala polívku a totálně to v ní vymáčela. Tada! Takže už jsem úplně v háji. No každopádně. Co jsi čekal, když jsme šli po schodech? Jsme tu! Hello, protahuji se zrovna. Jsme tu a už máme plný košík. Kinder Maxi Surprise. Vánoce! Není to šílený? A podívejte, jaký mají adventní kalendáře. Haribo, M&M a Chupa Chups. Já bych šáhla po elovolkách, ale ještě brzo. Koukám, že Lea klasicky nakupuje. Tady. Co tam vybíráš? Hele, nech to tady. Roubíš Ralph. A já mám doma ty dvě uprostřed, což znamená ty Jana a Locika. Aha. Ale hrozně se mi líbí Bel. Stop! Věci proto má, věci pro Leu. Takže každý koupíme tomu druhému nějakou věc. Yes. Kup si minionky. Lista s Elis. Kup si minionky a sejdeme se tady za 10 minut. A každý pro někoho musíme něco koupit. Jo. A máme nějakou cenovou relaci. Tu nemáme. Dobře, tak ať je to třeba do 200. Jo? Čau. Takže 10 minut? Čau. Počkej. Co? Čau. Já běžím pro nějakého Pokémona, protože Tom má hrozně rád Pokémony a bez Pokémona to nejde. Takže já jdu zase úplně na začátek celého obchodu, jak můžete vidět. Takže bohužel žádný Pokémony tady nikde nemají, což je škoda. Ale jsem ve slizové sekci, kde jsem našla spoustu zajímavých slizů, ale nejvíc mě teda zaujala tadyhle ten zombie, který je antistresový a vy v něm vlastně máte takovýhle kuličky a ono je to fakt hrozně super. A ten teda stojí 99 korun, neboli 99,90, což je 100 korun. Děkuju, pane Globusáku, takže to beru. Ale já si vzala můj telefon, že play to chce mi dát jako první. Jo. No, aha. Jo takhle. Jo? No tak tady jo. Co? Diváci už to viděli, takže pohodě. Takže můžeme na to. Můžeme na to. Tak co mi koupíš? Jo? Že ještě jsme nevyšli z obchodu. Tohle. Co to je? To je antistresová hračka. Zombies? Yes. Figurka 10 cm. Ale to je vevnitř. Když to zmáčkneš, tak podívej, tam jsou kuličky. A jo, hele. Je to vidět? Jo. Je tam nějaký sliz. Ježmarja, to je nechutný. Fuj. Takže to budu mít na mačkání. Říkáš, že můžu? Dovoluješ mi to? Jak dovoluju? Vybrala jsi to. Ty mě znáš nejlíp, takže jsi mi vybrala zombie z mačkací hračku. Protože vím, že rád něco mačkáš, nebo trháš, nebo... Já totiž furt musím jako něco dělat. Já mám takový, že... Jo. Já mám takový zlozvyk od dětství, takže tohle to je ideální. Takže to berem, to beru. Yes. A teď přichází řada na tebe, Frájo. Ukáž, vezmu si tady telefon. Bude to něco hezkýho. Jo, zapři oči. Nebo doufám. Tak, můžete se podívat. Můžeš, na. Mám se bát? No. Naprosto úžasná. Naprosto nejlepší ségra, jediná svýho druhu. To je naše Lea, moje ségra. Takže tohle je, to je ode mě pro tebe. Jo, Tome, teď já už sále sedím za svůj dárek. To nevadí, já mám dobrý. Je to od tebe stejně jako tam to ode mě, takže, hele, každý jsme koupili někomu něco. Co jsme... Je, to je krásný. Naprosto úžasná ségra. A já chci, abys mi to podepsal. Tome, a podepíšeš mi to, prosím. To nevím. Ale jo, tak podepíšu, když je to teda ode mě, tak to podepíšu. Hele, takže tohleto je asi... konec dneska. Takže tohle je konec našího vlogu, takového nakupovacího. Dneska jsme byli takový... takže takhle zjednáš s mým dárkem. Takže takhle to je. A vidíme se u dalšího videa. Mega sportu videa. A pokud se vám líbilo, dejte mu palec nahoru, určitě odběr a sledujte nás na Instagramu. Nesmíme zapomenout na naší klasickou fanfáru, takže... Teď se krásně fanfáru, jak jsi říkal? Teď ty musíš dělat fanfáru. Aha, tak já musím dělat fanfáru. Dobře, dobrý, to byla fanfára a už my mizíme. Čau. Čau.